První kolo přeboru škol v orientačním běhu ve školním roce 2010-2011 se uskutečnilo ve středu 20. října ve Vytířovicích. Na tamním hřišti se sešlo nad 130 dětí ze Šumperska a Zábřežska. Závodníci startovali na hřišti ve Vytířovicích. Závodilo se v prostoru obcí Vytířovice a Rapotín. Tradici to má už 17. ročník, se tento závod běhá. A v pořádání se střídají kluby ze Šumperska, ze Zábřeska, tento rok to dělá Magnus Orienteering. Pořadatelé připravili pro závodníky 10 tratí, 5 pro chlapce a 5 pro dívky. Je to podle tříd rozděleno, od těch nejmladších, což je kategorie H3, to jsou první, druhé a třetí třídy, až po nejstarší, což jsou střední školy, první a čtvrtý ročník gymnázia, respektive ty starší ročníky těch víceletých gymnázií. Je vítěz mezi školách za každé to umístění, ten závodník té škole své škole přidává body a ten, kdo má nejvíc bodů, tak ta škola, která má nejvíc bodů, tak ta nakonec vítězí. Další kolo přeboru škol se uskuteční v dubnu. Vítěz postupuje do krajské soutěže. V tom finále, na tom druhém kole příští rok na jaře, tak tam dostanou diplomy, drobné ceny, medaile a závodníci dvou vítězných škol postupují na krajské finále v rámci Olomouckého kraje. Jehož pořádání se vždycky střídá mezi okresy Šumperk, Olomouc, Prostějov a různými místy. Z toho krajského finále se potom zase nejlepší dvě školy postupují, v tom celkovém součtu postupují na celostátní finále a příští rok to bude velmi zajímavé, protože olympiáda dětí a škol a mládeže a škol je v Olomouckém kraji, centrem v Olomouci a v Prostějově a orientační běh poprvé prémiově se tam dostal jako v podstatě jediný neolympijský sport, takže se naše krajské družstvo se připravuje na tuto zážitost, tak aby jsme uspěli. Mezi favority v orientačním běhu patří třetí základní škola Hluchák Šumperk a základní škola Boženy Němcové v Zábřehu. Třetí základní šumperská škola se dostala už dvakrát na stupně vítězů v tom celostátním finále. Druhá základní škola Zábřehu pravidelně je do 10. místa, takže je vidět, že v Šumperku je mnoho orientáků, v Šumperku i v Zábřehu a že tady ta tradice je, takže potom dokážeme uspět i na tom celostátní úrovni. Na závodu se sešli jak zkušení závodníci, tak i ti, kteří si teprve orientační běh přišli vyzkoušet. Sichravé počasí děti neodradilo a vydali se na trasy, které vedly kolem Desné. Podle kategorie prošli od 6 do 20 kontrolami. Já jsem s tím asi tak mezi posledníma, protože jsem to zvoral na jedničku. Já jsem si špatně otočil mapu a běžel jsem na druhou stranu. Jo, bylo to pěkný, sice mi trvalo trochu, než jsem našla jedničku, ale jinak v pohodě, jako jsem z toho ráda, jaký mám výsledek. No, jako já jsem měla 2,5 kilometru, takže nebylo to asi tak krátký. 14 kontrolek jsem měla. Mně se to velice líbilo, Vytířovice znám, takže se mi tady běhalo dobře. Bylo to pěkné. Trať se mi docela líbila, bylo to hezký, krásně jsem se proběhnul a děkuju pořadatelům za to, že to tady tak hezky nachystali. Opravdu se mi to líbilo. A jak se cítíš, jak to vypadá? No, bylo to trošku delší, než jsem čekal, ale kontrolky byly hezký, nacházet se mi hezky a jsem spokojen. S výsledkem jsem taky docela spokojen. Napsalo mě to tady, že jsem doběhl zatím na průběžném prvním místě a doufám, že mi to vydrží až do konce závodu. Můj asi dosavadně nejlepší úspěch bylo 5. místo na mistrovství republiky letos. Na trati se sešla řada členů oddílu Magnus Orienteering. V Zábřehu orientační běh už má docela dlouhou tradici. Na základní škole Boženy Němcové působí kroužek orientačního běhu, který je součástí oddílu Magnus Orienteering. A na té základní škole to vede paní učitelka Strachotová. Máme tam docela dost malých dětí, 20 až 30 běžně v sezóně trénujeme. Ten orientační běh je velice krásný sport, je limitovaný těmi prostory, na kterých máme speciální mapy pro orientační běh. Krása toho sportu si myslím spočívá především v tom, že kombinuje nejen fyzickou zdatnost závodníka, ale závodník musí přemýšlet, musí si sám umět zvolit postup mezi kontrolami, no a musí ho také potom prakticky v tom terénu aplikovat. Dále je výborné na orientačním běhu, že ho mohou provozovat lidé až do vysokého věku. Kategorie na běžných závodech v kanadské oblasti i potom v celostátním měřítku jsou po 5 letech, takže se tam setkáváme i s lidmi
kteří už mají třeba 80 let. Děti z Rapotína si přišli orientační běh teprve vyzkoušet. Školu Údolí Desné reprezentují žáci ze sportovní třídy 6A a z 8. tříd. Je tady celkem 12 dětí. Větší část jsou sportovci, vlastně jsou to fotbalisté, no, ale je to spíš takový motivační prvek pro ty děti, aby si to vyzkoušeli a uvidíme, co to přinese dál.